Dobrý den, vítejte u sledování pořadu Brněnské televize, ptáme se za vás. Dnes se podíváme hlavně do světa modelingu a já už dnes vítám ve studiu našeho hosta. Je to Miska Jana Doležilová, dobrý den. Hezký den. Já děkuji, že jste přijala naše pozvání a musím říct, že jste velice úspěšná žena. Vyhrála jste titul Miss a kromě toho máte doktorát z farmacie. To jsou obrovské úspěchy, ale co i přesto považujete za ten váš největší osobní úspěch? Co se týče Miss, tak tam bych řekla, že určitě třeba si více cením Miss televizních diváků, protože to byla přeci jen větší porota. A na mezinárodním poli potom třeba top 15 na Miss World, anebo vítězství na Miss Tourism International. A potom, co se týče lékárenství, farmacie, tak potom doktorátu následovala praxe a za několik let jsem potom otevřela vlastně svoji lékárnu, takže určitě jako velký úspěch svůj osobní považuji provozování lékárny a to, že se zákazníci vracejí spokojení a s tím, že dostali dobrou radu. Zaměřím se tedy na lékárny. Proč právě lékárny? Proč právě ten obor farmacie? Co vás k tomu táhlo? Já jsem od dětství chtěla pracovat ve zdravotnictví, chodila jsem do kroužku Mladý zdravotník a podobně a jezdila jsem na olympiády. A když jsem se rozhodovala v 8. třídě, tak jsem si uvědomila, že mě hodně táhne vlastně prostředí lékárny, atmosféra, ta její vůně, míchání mastiček. Takže následoval obor farmaceutický laborant a potom logicky farmaceutická fakulta. Kromě toho, že provozujete lékárny, tak moderujete, ale zahrála jste si také ve filmu. Zmíním například Bestiář nebo Svatba na bitevním poli. Jaké to bylo stát se hvězdou stříbrného plátna? Jak na to vzpomínáte? Pro mě to je takové zpestření modelingové práce, protože herectví a modeling to jsou hodně příbuzné obory v tom, že vždycky musíme ukazovat nějaké emoce, ať už před fotoaparátem, anebo před kamerou. A určitě se nepovažuji za herečku, i když těch filmových rolí už mám za sebou třeba 6-7, jsou to ale spíš vedlejší role. Ale jak říkám, je to pro mě zpestření a spíš už více se věnuju například moderování společenských akcí, různých plesů, golfových turnajů, křtů, openingů. To je asi to, kam se ten můj směr v showbiznisu ubírá dneska více než třeba modeling a herectví. Takže nějaký film teď v budoucnu neplánujete, že bychom se na vás mohli těšit? Letos jsem hrála ve filmu Juraja Šajmoviče, to byla epizodní role a ten bude mít premiéru v dubnu. A potom jsem hrála ve filmu České televize Správnej dres, který se bude vysílat také na jaře. A to je takový film, rodinná komedie z vlastně z hokejového prostředí. A tam se jedná o vedlejší roli, je to, bych řekla, taková hodně veselá komedie, takže diváci se určitě mají na co těšit. Takže si to zhrníme. Vy jste modelka, moderátorka, lékárnice, herečka. Není toho až příliš na jednoho člověka? Jak se to dá všechno skloubit? Jak to všechno zvládáte? Je pravda, že mám málo volného času a snažím se ho absolutně využít pro svoji rodinu, pro své blízké přátele a na koníčky, ale toho času je opravdu minimálně a už určitě potom nezbývá volno na takové to, já nevím, zajít si někam do hospůdky, anebo takové to vyloženě poflakování se čas nemám, ale já jsem ráda, protože mě všechny ty činnosti baví a řekla bych, že je to tak z každého soudku něco, že vlastně ty činnosti se tak vybalancují, protože kdyby jsem byla například pouze v showbiznesu, tak bych si třeba nevážila některých věcí jiných a ta farmace mě vždycky dostává tak zpátky na zem, když si uvědomím, jaké mají lidi trápení, tak potom beru život více s pokorou. Takže bych řekla, že ta vážnější farmacie a odlehčený showbiznis, že se to tak jako hezky doplňuje. A jak na to reagovali vaši partneři, no, že jste tak vytížená? Měla jste vůbec na ně čas? Tak já jsem žila 9 let s jedním partnerem. Je pravda, že občas si stěžoval na to, že jsem trošku workaholik, ale myslím, že když ten druhý má pochopení, tak se to hledá překonat a samozřejmě já třeba dneska se snažím více myslet na to, aby jsem si udělala i volno na soukromý život a myslím, že to tak dělám. Daří se.
Dobře, vy jste zmínila i koníčky. Co vás nejvíc baví? Co tak děláte nejvíce, pokud máte nějaký volný čas? A co je pro vás ten největší relax? Největší relax, tak čas strávený s rodinou a s těmi nejbližšími. A potom například cestování, knihy, filmy, koncert, hra na piano, protože hraju na piano. A co mě tak ještě baví, samozřejmě pohyb, sport, lyže, golf, cykloturistika, fitko, plavání. Tak máte toho hodně. A teď se teda podíváme do toho světa modelingu. Mě by zajímala ta naše česká modelingová scéna, protože se traduje, že mezi modelkami a miskami panuje určitá rivalita, tak jestli to sledujete i vy, protože vím, že třeba spoustu modelek si dělá na schvály, nebo si nařezává podpatky, nebo něco podobného, tak jak to vnímáte vy, tu naši scénu modelingovou? Já se tím moc nezabývám, abych pravdu řekla, protože mně to přijde jako takové malicherné spory mezi občas dívkami a já prostě, když jednou za čas kývnu na přehlídku, tak přijdu, odchodím si tu přehlídku a mažu domů, takže vlastně o tom prostředí až tolik nevím. Ale v kterém konkurenčním prostředí není konkurenční boj, já si myslím, že to je v každé profesi, akorát se to projevuje prostě jiným způsobem. Podíváme se i na diety, to úzce souvisí s modelingem. Zase se podíváme na náš modeling český, protože se také traduje, že modelky drží drastické diety ve světě, dokonce polikají vatu, nebo drží takové diety, že jí pouze třeba jedno jablko denně, tak jak to vypadá u nás? Taky se u nás drží takové drastické diety? Tak o polikání vaty to jsem ještě neslyšela, ale u nás ten trend není až takový, tak taková výrazná štíhlost. Tudíž nejsou tlačeny do nějakých výrazných diet, to je spíš v zahraničí. Ale je pravda, že i v Čechách znám ty případy, kdy dívky trpěly anorexií nebo bulimií, ale opravdu jsou ojedinělé. A zase musím říct, že takové případy znám i prostě v jiných profesích, jako je třeba gymnastika anebo balet. A jak se udržujete vy, abyste měla štíhlou linii, abyste se cítila dobře? Snažím se zdravě jíst, hodně sportuji a myslím si, že ten aktivní životní styl tomu dost napomáhá, aby se člověk udržel štíhlou linii. Není to o tom prostě nejíst, je to o tom, co člověk jí. A jak vypadá takový váš běžný jídelníček? Dá to si někdy taky řízek nebo večezelo, protože vy jste taky z Moravy. Řízek, takže no. Máme tady takové ty klasické moravské jídla. Tak jak vypadá takový váš jídelníček? Řízek dostávám pravidelně, když dojedu domů k rodičům na Moravu, což je minimálně jednou za měsíc. Ale já mám ráda středomořskou stravu, takovou odlehčenou, anebo třeba mexickou kuchyni, to zase moc odlehčená není, nebo japonskou. Ale dávám si i českou, tradiční, nebo o Vánocích samozřejmě cukrový. Většinou snídám sladké, takže určitě to není tak, že bych si upírala dobroty, ale když už hřeším, tak se snažím třeba hřešit v té první polovině dne. A já se ještě vrátím k vaší profesi a k vašim koníčkům. Jak vypadá takový váš běžný den? Běžný den, no tak to je, každý den je úplně jiný, protože někdy fotím, někdy jsem v lékárně, někdy mám přehlídku, nebo se věnuju nějaké charitativní činnosti, takže každý den je opravdu úplně jiný. Já jsem ambasadorkou kampaně Podporuji léčbu hemofilie, což je kampaň, která má upozornit na možnost profilaktické léčby hemofiliků. A ty aktivity spočívají v tom, že moderuji tiskovou konferenci k tomuto tématu, fotím propagační materiály a potom v dubnu, 17. dubna, když je Světový den hemofilie, tak vedu pochod Prahou a účastním se dětského tábora pro hemofiliky na Vysočině v létě o prázdninách, což je moc příjemný. A také jsem patronkou dětského stacionáře Jasninka, který je v Uničově, odkud pocházím. A tam každý rok přispívám a navštěvuju děti z Jasninky. A vzpomínám si, že jsme dělali například charitativní přehlídku v Olomouci, která měla velmi vysoký výtěžek, takže aktivity hodně. Co vy říkáte na českou módu? Co říkáte na ženy? Umíme se oblékat, umíme nosit módu. Máte určitě i srovnání se světem, hodně určitě cestujete. Tak jak se na to díváte, na české ženy? Já myslím, že české ženy by mohly být kreativnější v módě, že jsme takové hodně konzervativní a skoro až usedlé v módě. A mohli bychom se inspirovat například ženami
z Francie, francouzkami nebo italkami, ty nosí takovou šarmantní módu. A já sama mám ráda takovou nedbalou eleganci ležérní a nebo sportovní eleganci. A je pravda, že jako neposlouchám úplně ten módní diktát, ale móda mi dává nápad a inspiraci na to, jak být šik. Takže je hezký se módou inspirovat, ale nepodléhat tomu diktátu úplně, nenosit to, co nám nesluší. A využíváte služeb nějakého stylisty, nebo si myslíte, že jste v tom opravdu kovaná a že nepotřebujete pomoc a oblékáte se sama? Pomoc stylisty nevyužívám v osobním životě, ale na focení nebo na nějakou společenskou událost někdy ano. Je něco, co vás opravdu irituje na českých mužích nebo ženách? A vadí mi to, že nevidím moc na ulicích, že by chodili muži jako na žehlení. Že většinou chodí tak, jako, že ty věci mají pomáčkané. A tak v tom si myslím, že bychom ještě mohli trošku na sebe zapracovat jako národ. Možná i manželky by na to mohly trošku zapracovat. Kdyby na to měli dohlížet, ano, přesně tak. Já myslím, že to, jak chodí muž oblečený, je to trošku vizitkou té ženy. Já vám moc děkuji za rozhovor a za to, že jste si na nás našla čas. Děkuji za pozvání. Naším dnešním hostem byla doktorka farmacie Jana Doleželová. Dnešní pořad Ptáme se za vás je u konce a vy můžete dál sledovat naše pořady na brněnské televizi.